Cílem projektu NAKI bylo vyvinout technologii autonomních dronů, které by dokázaly skenovat interiéry a exteriéry historických budov. Nacházíme se u zámku Plumlov ve stejnojmenném městečku. Pro náš výzkumný projekt jsme si zámek Plumlov vybrali z toho důvodu, že je to rozsáhlý objekt vysokých kvalit umělecko-historických. Na zámku v Plumlově jsme se soustředili na tvorbu 3D modelů. Konkrétně jsme skenovali fasádu. Drony v památkové péči slouží zejména pro dokumentaci a průzkum kulturních památek, zejména nedostupných nebo nebezpečných partií, kam se nedá dostat bez použití vysokozdvižných plošin či lešení. V případě skenování fasády na zámku v Plumlově jsme využili autonomní dron, který nasnímal tisíce fotografií z různých míst a z různých úhlů a ty se dohromady pomocí fotogrametrie složily do 3D modelu. Tento 3D model následně využili památkáři k vytipování míst, kde byl nasazen menší, zcela autonomní dron, který pořídil detailní fotodokumentaci. Celý proces probíhal tak, že památkář virtuálně nalezl místa, kde by ten dron měl udělat fotografii, přesně si vlastně naměřil velikost fotografie, úhel fotografie, kterou potřeboval a rozlišení a tyto souřadnice cílů pro dron nám předal. My jsme je nahráli do dronu, kde autonomně si dron naplánoval tu trajektorii tak, aby navštívil místa, kde pořídí fotografie co nejrychleji a hladce. Použití dronů v tomto případě, zejména v případě té jižní fasády, je vlastně nezastupitelné. Pomocí teleobjektivů bychom na tu vzdálenost přes Podhradský rybník nezískali tak podrobnou fotodokumentaci, jako jsme ji získali pomocí dronu. A na základě toho pak právě mohla být vytipovaná místa, odkud se odebraly omítkové vzorky k další analýze. Tyto podklady jsou důležité pro budoucí odbornou památkovou obnovu objektu. Námi vyvíjený systém autonomního dronu dokáže létat mnohem blíže překážkám v místech, kde ztrácí pilot přímou viditelnost na dron a proto musí využít palubních senzorů a palubní inteligence k tomu, aby se v těchto místech pohyboval bezpečně a vrátil se zpět. V případě nasazení bezpilotních dronů jsme schopni získat požadovanou senzorickou informaci velmi rychle. Nemusíme stavět nákladné lešení, nikdo nemusí šplhat po fasádě do výšky, proto je tato technologie bezpečnější, rychlejší a levnější. Nutnost nasazení autonomních robotů v tak cenných historických objektech nás donutila výrazně zlepšit spolehlivost systému, zpřesnit řízení a stabilizaci dronů. Náš výzkumný projekt podle mého názoru skončil úspěšně, protože se nám podařila vyvinout bezpečná metoda snímání interiéru kulturních památek pomocí dronu. A vedle interiéru kulturních památek jsme zdokumentovali i několik exteriérů, včetně zámku Plumlov, včetně jižní fasády kostela svatého Mořice v Olomouci, anebo sloupu Nejsvětější Trojice v Olomouci, což je zároveň památka UNESCO. Tato dokumentace bude dál sloužit jak pro účely památkové péče, tak pro samotné vlastníky těchto kulturních památek. V rámci projektu NAKI vznikla unikátní technologie, která je nasaditelná nejen v historických budovách, zámcích, v kostelech, ale lze ji využít i pro inspekci průmyslových staveb. My můžeme s touto technologií létat v jaderných elektrárnách, my můžeme skenovat potrubí kolem rafinérií a vlastně všude tam ten postup bude velmi podobný jako s památkáři. Uplatnění dronů v památkové péči, jak v exteriérech, tak v interiérech, má velkou budoucnost právě pro ty místa, která jsou nedostupná. Spolupráce s památkáři byla velmi plodná. Podařilo se nám vyvinout opravdu unikátní systém světově a podařilo se nám i naskenovat desítky historických objektů. Možnost vidět využití námi získaných výsledků v praxi nás dále motivuje ke zkoumání této robotické technologie a k vymýšlení dalších možností, kde ji použít.